Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tomáš Maštalír. Tomáš Maštalír je významný slovenský herec, ale samozřejmě v rámci díky pohybu kinematografie k vidění i v Česku, člen Slovenského národního divadla, že jo? Ano. Mnoho let. Od roku 2000. 2000. A teďko taky tady představitel filmu Čiara, který přichází do kin. Ano. Už je v kinech. On byl ve Varech na festivalu, že jo? Byl ve Varech na festivale. Na Slovensku sa hral od 3. augusta, čo je 8. mesiac. Ano, srpen mi tomu říkám. My máme i svoje názvy měsíců. Ano, ano, to jsem počul, že všade na světě je to august, len u vás srpen. No. Tak jsme nejchytřejší národ na světě. Tak to jo. S tím nehnete, no. No ale Čiara, tak tady... Čiara jde teraz do kin v Česku. U vás. Jo. A my tady máme tady z toho taky ukázku, ale jenom tak stručně, on tady byl pan kolega Hryc, tak jsme o tom trochu mluvili, to je o pašování nějak cigaret z Ukrajiny, Slovensko, že jo? Ale tady z toho máme ukázku, to se můžeme podívat. Naložení tovaru pri Mukačeve, prechodce zub domali Berezny a odovzdávka pri prechodě Jaroksekice. Mali jsme začát skôr s tým, a teraz by z nás byli králi. Potrebujem voľnú cestu na E50-ke. Tovar? A skôr, že my nehádame. A ty nedejný. Toto bol? To bol test. 4 roky, tohto 4 roky. Žiadnych pomalok. A vypadá to, že tam nehrajete žádnýho kočko Dana, jako. Co? Tak... v podstatě je to... Teď, jak jsem to viděl a na vás takhle podívám, hned mi přijdete taky malinko podezřeli. je to vlastně pašerák, ale taky trošku jiný pašerák. No, takže v podstatě by malo být ten film byl robený aj ta postava tak, aby si divák vybral, že či je mu ta postava sympatická, nebo ne. Nech on určí, kde je ta hranice, že či je to kladný hrdina, alebo zábor. Mně to přijde takový slovenský Narkos, když jsem viděl ten kousek, tak ten seriál, co sleduju. Tak ale tam se tak žije, no v podstatě naozaj v té oblasti nie je príliš veľa príležitostí na obživu. Já vím, no. Každý tam žije, jako vie. A je tam vraj úplně běžné, že se na rodinné oslave za jedným stolom stretne policajt, pašerák a pohraničník. Ano. A všetci o sebe vedia... Vždyť tam ty formality u stolu. Ano, ano, všetci o sebe vedia a tak to tam je. Já jsem se ptal tady Ukrajinců, kolik dávají úplatek za to, když si žádají o vízum do Čech. To bude stejný na Slovensko. A oni říkají tak 1000 euro. Aha. Dávají bokem za to, že je dají vůbec zařadějí do té žádosti o to vízum. Pak ho třeba už dostane, ale 1000 euro. Já vás to nechám, abyste si to prošel úplně. Já jsem viděl, že si to přepočítáváte a že jste hned zvažovali, jestli byste někam jel, ale... Přepočítáváte si to vy, my eura máme. Já vím, že vy eura máte, no. Víte, tak my potřebujeme mít tak silnou měnu, že musíme mít svoji. Nám je euro málo, chápete to? To, že 10 euro bude koruna brzy, no. Ještě nie je? Zatím ne, ale jsme na cestě nahoru teďko. No, no ale prosím vás, mimo jiné, jak vy jste to prožívali, když jste přešli na euro? Měl jste z toho nějakou neurózu?
neurózu. Je to oveľa pohodlnější, naozaj. Nebo komisíte při cestování a tak? Jo. No to já vím. Já jsem vlastně tam vždycky jediný, kdo tam začne blbákovat. No. S tím, že a máme vlastně svoji měnu. Nechci... Já a Angličan, no ale... Nechci, kdekoliv máte vlastně, platíte svojimi penězmi. Takhle, když je máte. Ano. Když nemáte nic, tak je jedno, v čem to nemáte. No, ale já jsem koukal, že byste takový introvert, říkají o vás Slováci, nebo to píšou, já nevím, jestli to je pravda, protože když to píšou, tak to s pravdou nemusí mít společného. Možná jste jim to řekl. No, to jste přesně trafili, že když to píšu, že to nemusí být nebo pravda. Nebo když to jednou dostanou, tak pak s tím pracují už celý život s tou informací. Ano, já jsem tu nálepku tak dostal, ale je pravda, že nejsem velmi sdílený člověk. No tak je zajímavý, že jste herec a přitom takový nezdílný. No ale v tom je ten rozdíl, že vždy, keď vystupujem před lidi jako herec, tak vystupujem prostřednictvím nějaké postavy, nebo za tu postavu, nebo v té postavě. Ale jako náhle mám vystupit za seba, tak... No zkuste za Maštalíra, jako sehrát Maštalíra ukecanýho. Jako taková role. Ale ne, to já tomu rozumím, že to je rozdíl hrát anebo prezentovat sám sebe. Na druhou stranu u těch introvertních typů, ne, že by to zase nebylo tak neobvyklý, ale není to tak častý, je zajímavý, když inklinou k herectví. Někdy dokonce bývají lepšími herci než ty exhibicionisti, protože ten exhibicionista, kdyby se nestal hercem, tak se svlíkne do naha v baráku někde a... Zatímco ten introvertní tam hledá něco jiného v té profesi. Jestli jste teda ale introvertní. Vy sám nevíte, to vypadá. Já jen rozmýšlám, že kdyby som nebol herec, že či by som se teda vyzliekol. No. Takhle, kdybyste chtěl, tak ale ne tady, prosím. Ne, ale já myslím, že vy nejste ten typ toho exhibicionisty. Ne. Ne? No ale na druhou stranu, tak co vás vedlo k tomu být hercem, když jste introvert, že jo? Chtěl jste být jako sám se sebou na jevišti, ne? Od malička jsem mal... Vy chcete začít až takhle? Jo. No od začátku... Takhle, teď je vám kolik teď? 40? Aha. Jo? Co? Ano. Já jsem zvyklý jdem hádat o 10 mín, než vy to hraj, takže... No ale... 40 teda? 40, teraz. No, říkáte, teraz od malička to máme na dlouho. No to nevadí, tak... Co jste chtěl? Já teraz nevím teda, že či mám začet, alebo nie. Takhle, vy jste řekl od mala. Tam jsem se jálek, protože jsem si říkal, když je mu 40 a vezme to od 5, tak to máme 35 let historie. Ale tam ma to potom nastavilo už na celý život. Jo, tak prosím. Chcete napít? To bude asi dlouhý vyprávění, ne? Co to máte vy? Prepačte, vy jste to pili tiež? Ano, ano. Se ještě žiju. Živo? A co to máte vy? To je voda. Chtěl byste vodu? Takhle, vy si nevíte, co to je, ta mandarinka. Nemáte k tomu důvěru? Zamíchat se to? No, tak mi to aspoň... Jako, mám to dělat svým prstem? Chlapek hora, vy jste cimprlín, čoč. Dobrý? Jo. Bumbat už bude sám? Dobrý. No, hned je to lepší. No. My to máme pro hosty, já piju vodu, dole šetříme. Tak čo? Tak co?
Co si dáme? Jakou historku z natáčení? No, na to já jsem specialista. Ne? Ne. Já jsem někde koukal, že vy máte hrozně rád auta, prej. Mm-hmm. To je zajímavé. Jako máte rád, jako že si v něm rád jedete? Mm. Keď jsem byl malý chlapec... Nie, naozaj mám rád ten svet štyroch kolies. Auta. Auta, no. To tak romanticky nazýváte svět čtyř kol. Auťáky. Auťáky. Mám rád auťáky. Auťáky. A jako, jak, jako, že si rád jezdíte, nebo se čochníte ze sedadlem, jako? No. Rád jazdím. Jo? Rád jazdím. Najradši sám. Dobře, ale rád jezdím, když někam sám, no to je jasné. A ticho, ne? Ano. Motor jenom. No tak to záleží, že? To záleží. Někdy počívám aj hudbu. Někdy počívám texty, které se učím právě. Že se musíte učit. No ale jako rád jedete, že když někam musíte, nebo to, nebo si vyrazíte jenom tak jako zajezdit. Kedykoľvek idem autom, tak si to užívám, mám to rád. Jo. Kedykoľvek a kamkoliv. Kolik hodin to máte rád třeba, když jedete? Jako vydržíte to třeba 4 hodiny, vás to baví? Tak mě to vie bavit aj 12 hodin, když jdem někde daleko. Vás to baví takhle nepřetržit? Keď šoferujem auto. No. Já vím, o čem hovoríte. Taky mu šoferujem, tak ma to baví. Jezdíte jako sportovně? Co to znamená pro vás? Jako svižně? Pravidla? Značky? Snažím se jezdit rozumně. Rozumně, já taky rozumně. No. Čiže sportovo? Ne, sportovně ne, ale potřebuji tam být včas, to jako... Mně nejde o rychlost auta, mně jde o to, abych tam byl včas. Ale vy tam máte na té rovince u Bratislavy, tam jezdí ten hnusný černý Volkswagen, proto tam jezdí. Mm-hmm. Takový ty šmíráci policejní, no, proto tam je. No, no. Těch tam bylo vždycky, tam skoro většina aut jsou v policajti na té rovině. Já vás překvapím, ale oni jsou i u vás. Já vím, že jo, my jsme se některý přesunuli. Ale to nejsou ty naši. Ne. Ale auta mají rovnaké. Auta mají stejný, já myslím, že se takhle přesunujou, že nemají co dělat. Ale tam na té rovince je to obzvlášť mučivý. Víte, kde zabrnem ta rovinka? Mm-hmm. Pak je tam to odpočívadlo, tam často bývají vpravo. Mm-hmm. Takový celý maskovaný. Ale mě to hlásí navigace, že jsou tam pořád. Ale tam každý druhý auto bylo černý, já jsem si říkal, já vím, vy šupáci tady. Protože tam by se to jako rozjelo, že jo. Nebo máte to nějak vyzkoušené, když se to tam dá trošku rozhulit? Tak hovoríte, že je to černý Volkswagen, tak... No ne, to nebyl jenom Volkswagen, oni mají různý. A tady u nás mají teď už taky různý. Už vás tady chytli někdy? Ano. Jo? Ano, ano, tak potřeboval jsem tam být včas, jak hovoríte. Já taky, no člověk spěchá, jim je to jedno, no. Za zodpovědnost ještě šikanujou, no. Ale jak jste dopad tady? Dobré, ještě stále můžem šoferovat. No. Vy? Taky, dobrý. No. Takhle, nás chytli hodně tenkrát, takže za mnou stálo dalších asi 5. Mm-hmm. Oni, to byl hromadný zátah, jako. Kurvárna, no, ale... Když mě vyšetřovali jako kvůli rychlosti a to, tak ten policajt mě tak kamarádsky říká, oni se ty za váma ptají, kolik jste jel vy. A já říkám, můžete pro mě něco udělat, řekněte jim 300. No, ale platil jsem, hele. Když si někam vyrazíte na Slovensko, kam byste mě doporučil, že bych si měl já vyrazit třeba? To opatrný, já Slovensko dobře znám. Ježišmarja. Mu dám zdvořilostní otázku, ale... No, rozmýšlám len preto, že je ťažko vybrať. Najjednoduchšie by bolo hocikam. Kdybyste byl tak hodný a mohl to trošku upřesnit. Hocikam.
Ne, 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 keď sme točili tento film, tak sme boli vlastne v tom pohraničnom pásme. Slovensko-ukrajinskom a tam je prenádherná príroda. Je tam, dokonca je tam hvezdáreň práve kvôli tomu, že je tam oblasť, kde neviem, na koľkých kilometroch štvorcových nie je vlastne žiadne väčšie mesto, čiže tam nie je svetelný smog. Mm-hmm. Takže sú tam nádherne vidieť hviezdy. Na tej hranici je vlastne neviem koľko 100 rokov ľudskou rukou nedotknutý prales. Mm-hmm. Takže tam tá príroda je naozaj krásna. Tomáš Maštalír!